Soubor velkých malířských děl z malé země. I tak by se dala charakterizovat výstava Zlatý věk, která měla být zahájena vernisáží v polovině března. Kvůli aktuální situaci však stále zůstává za zavřenými dveřmi Krajské galerie. Díky vysílání televize TVS se tak stáváte prvními, kteří mají možnost alespoň nahlédnout do tajů díla flámského a holandského malířství 16. až 18. století. Tato kolekce je zajímavá z toho důvodu, že ač není velká, tak je překvapivě kompaktní a ukazuje celou škálu uměleckých přístupů a témat, které se v té době a v daném místě objevovaly. Co je ještě v rámci této sbírky důležité připomenout, že je významná také proto, že její součástí, vlastně dlouhodobou zápůjčkou, je takzvaná zátková sbírka. Jedná se o českobudějovického advokáta, který budoval mezi léty 1918 až 1941. Obrazy byly rodině dvakrát konfiskovány, ale přesto zůstaly po restitucích uloženy opět v Hlubocké galerii. Právě ze zátkovy sbírky pocházejí obrazy autorů věhlasných jmen, jako byl například Jan van Hooyen, Filip Swoverman nebo Johannes Veit. Ten se ve své tvorbě zaměřoval především na zátiší. Jeho takovou velkou inovací bylo to, že přenesl ty zátiší, které se zobrazovaly většinou někde na stole nebo prostě v interiéru, tak se je snažil přenášet do exteriéru a tak to vidíme i v případě tady této malby. Další takovou jeho specializací nebo specialitou bylo, že do těch svých zátiší začleňoval jakoby vlastně i živá zvířata, lovecká zvířata, že jsou to takové jakoby napůl lovecké zátiší, lovecké scény. Najdete zde také obrazy krajin, žánrové scény i několik náboženských a alegorických témat. Součástí výstavy je navíc videoprojekce z roku 2014 s názvem Manifest spáčů, který pojednává o nedostatku spánku v naší společnosti. To video bývá často interpretováno ve vztahu k soudobé kritice, řekněme, kapitalismu. A je dobré si vlastně uvědomit, že to, co dneska je určitým způsobem třeba jakoby kritizováno nebo je podrobováno nějaké kritické reflexy, tak je to řada věcí, které měly svůj kořen, svůj počátek právě v tom Nizozemí v 17. století. Výstava měla trvat do 24. května. Snahou Krajské galerie výtvarného umění ve Zlíně bude prodloužit její trvání tak, abyste mohli tato významná díla obdivovat i jinak než prostřednictvím naší televize.